Projíždíme regionem Kolonia, který se rozkládá u řecké hranice jižně od Korči. Že je tento region bohatý na přírodní krásy, se utvrzujeme procházkou okolo Leskovicu. Jsme právě z Leskovicu do údolí. Oblast Kolonii byla za druhé světové války centrem protifašistického odboje. A osudy některých obyvatel jsou podobné těm z našich Lidic nebo Ležáků. V létě roku 1943 bylo totiž v reakci na útok povstalců na vojenskou kolonu Němců povražděno 107 obyvatel vesničky Borova. Na rozdíl od okolní nádherné přírody, samotný Leskovik vás krásou neuhrane. Neudržované bytové domy z dob komunistického režimu, bektašijská svatyně, mešita, hlavní a jediný bulvár. Ale atmosféra lázeňského městečka, nedaleko kterého vyvěrá termální pramen, je přívětivá. Z Leskovicu jedeme vstříc Koupačce. Sestupujeme do nižších nadmořských výšek a znatelně se připekluje. To už nás ale čeká řeka Lengarica a termální prameny Benia s teplotou vody až 28 stupňů Celsia. Po vyzkoušení 2 z 5 jezírek, z nichž každé léčí jiné zdravotní problémy, se spolu s mou spolusedící uchylujeme dál od lidí do kaňonu. A pak nezbývá, než otvrčet na místo dnešního noclehu a dobrou noc. Ráno se po teplé noci pod Širákem balíme a chystáme vstříc dalším zážitkům. První cíl se nachází asi 6 km od nocležiště. Je to Girokastra. Rodné město Envera Hodži, vůdce komunistické Albánie od roku 1944 do jeho smrti v roce 1985. Krutá diktatura, likvidace opozice za pomoci trestu smrti, mnohaletá vězení a vyhnanství celých rodin, kontrola života tajnou policií, odstraňování svých potenciálně nebezpečných spolustraníků, to je Hodžův odkaz. A také 750 tisíc bunkrů rozesetých po celé zemi. Po výstupu k hradu se dozvídáme, jak je to v Albánii se vstupným pro děti. Památka zdejší zadarmo a si tady píšou 12 let, ale to většinou funguje, takže tam také nastrčíte to dítě a člověk uzná, jestli je to dítě nebo ne. Budování hradeb Girokastrského hradu začalo ve 12. století. Na sklonku 15. století ho výrazně rozšířili noví turečtí vládci. Dnes je v hradu muzeum zbraní a v areálu hradu se čile pracuje na jeho zvelebování.
Jedním z exponátů je americký špionážní letoun T-33, sestřelený v roce 1957. Od hradu je krásný výhled na město. Na to staré, které je spolu s hradním komplexem zapsáno na seznam UNESCO, i na to nové. Poblíž starého bazaru na vás dýchne kouzlo typické osmanské architektury a nebude problém tady ochutnat dobroty albánské kuchyně. Naše další kroky zamířily za poznáním antické minulosti Butrintu. Lidé tento poloostrov osídlili už v pravěku. Pak se stal kolonií Řeků, kteří z Butrintu vytvořili město s akropolí. Následovala římská a byzantská nadvláda a historický otisk zde zanechali i Benátčané. V té době město vzkvétalo a žilo tu kolem 10 000 lidí. Obyvatelé mohli navštěvovat lázně, divadla, obchody a chrámy. Po pádu Římské říše začal Butrint skomírat a chátrat. Mnohé butrintské památky objevil italský archeolog Luigi Maria Ugolini a jeho archeologická mise. Mimořádný rozsah a zachovalost památek zapříčinili zápis Butrintu na seznam světového dědictví UNESCO. Dnešní nocovačka proběhne na pláži Paradise v Xamilu. Ten prý byl ještě před pár lety tichou vesničkou. Dnes už je to turistické přímořské letovisko s množstvím pláží, hotelů a restaurací. Nic pro mě, ale krátkodobě se tu vyvalit a naložit se do vody jak okurka do láku, to jo.